volným pádem z vesmíru na Zem. Přijde vám to jako neuvěřitelný kousek? Pak vám tedy musíme představit skokana, který takový pád zvládl. A nejen to, chce zajít ještě dál. Hodlá ve skoku volným pádem překonat světový rekord. Je to Rakušan a už má za sebou skok z výšky skoro 22 kilometrů. Nástup úplně stejný, jaký mají kosmonauti, když odlétají do vesmíru. Felix, we're going to have fun on this one. Thank you, sir. Here we go, buddy. Here we go. Však také 42letý Felix Baumgartner na samý kraj vesmíru letí. Jen ho tam místo rakety vynese tenhle speciální balón. Tohle byl poslední test. This is from my girlfriend, Nikki Lisa, my mom and my dad. I'm sure you guys watching this. Hey, your boy is doing good. Z téměř 22kilometrové výšky letěl k Zemi rychlostí 587 km za hodinu. Volný pád si užíval 3 minuty a 43 sekund. Pak ve výšce okolo 2,5 kilometru otevřel padák. Po hladkém přistání mu už mohli všichni blahopřát. Pořád se díváte na výškoměr a říkáte si, no ještě mám pár minut. To bylo skvělé. Felix chce o 13 kilometrů pokořit tento skok. Dosud nejdelší skok volným pádem z výšky 23,3 kilometru. 52 let starý kousek amerického pilota Joe Kittingera a právě jeho si vybral za trenéra. Jsem na tebe pyšný, skvělá práce. Na záběry možná nového rekordu si ale budeme muset počkat do července. To z neuvěřitelné výšky 36,5 kilometru skočí Felix na ostro. Marcela Škábová, Televize Nova.